Vysočina, ole! Vysočina, ole! Jedním z nejaktivnějších hráčů nejen FC Vysočina, vůbec na hřiště byl v prvním poločase přípravného utkání proti Mladé Boleslavi krajní záložník Samuel Ševčík. Tak jak se ti hrálo? No tak bylo to první zápas a myslím si, že první zápas přípravy po takovém celkom těžkém týdnu si myslím, že to všichni zvládli. Už jsi to naznačoval, jaká je dosavadní příprava? Po těch kondičních testech to asi nabralo na intenzitě? No to určitě. Akože príprava je celkom pestrá a myslím si, že je dosť tvrdá, ale tak pre niečo to asi bude snáď. Ty jsi dostal do několika šancí či nadějných možností, asi nejvíc mrzí hned ta z úvodu, kdy jsi to trefal pěkně k tyči, ale golman byl na místě včas. Hej, no tak snažil jsem se nějak nevymýšlet, hovorím, že první zápas, tak snažil jsem se to jednoducho strelou řešit a škoda, že to tam nepadlo. Samé, díky, se daří a věřme, že druhou půli uvidíme nějakou branku v boleslavské síti. Úspěšnou přípravu přeji. První zápas rezervy FC Vysočina hned úspěšný a vítězný odehrál stoper Martin Chlumecký. Jak se ti hrálo, Martine? Tak já musím říct, že se mi hrálo dobře, že to byl dobrý zápas na to, že to byl první přátelák. Tak si myslím, že to bylo první i druhý poločas vyrovnaný a na šance bych řekl, že to bylo vyrovnaný a že jsme hráli dobrý zápas a první měli dvě šance na rozdíl od Mladé Boleslavi. Kdy se dozvěděl o možnosti zamířit na Vysočinu a jak se přes to hostování zrodilo? Tak dozvěděl jsem se to někdy minulý týden, kdy mi vlastně volal můj manažer a pak jsem byl na nějakém sezení s vedením hlavy a rozhodli jsme se, že do toho chci. Co je pro tebe motivací? Je to právě možnost pravidelně nastupovat a bojovat o postup? Tak největší motivací asi je pro mě postoupit s hlavou do ligy určitě. Jak ty budeš vzpomínat, ne? Zase nezeptat na podzimní působení v Dukle, jako nováček, debutant si odehrál 10 zápasů v základu, nakonec těch zápasů na podzim bylo 11, což je z tohohle hlediska pro tebe docela dobrý podzim. Jo, tak určitě se ten začátek vyvíjel pro mě dobře, prosadil jsem se do základní sestavy, no a pak vlastně, když skončil trenér Drsek, tak se to trochu otočilo, hrál jsem ještě 3 zápasy na levém beku. Pak jsem vypadl ze sestavy a jsem rád, že jsem odehrál těch 11 zápasů a že jsem měl možnost pak jít sem. Jdeš do hlavy, jsou tady nějaké známé tváře pro tebe? Jo, znám se tady s Dosmukama, znám se tady s Ondrou Machočou, s Tandou Klobásou, s Klímičem, s Prajskou, takže vlastně se spousta spoluhráčů, už jsem působil buď v Liberci nebo v Dukle nebo v reprezentaci, takže to není problém. Martine, díky a se ti daří, hodně úspěchů v Barvách FC Vysočina. Díky. Kouč Radim Kučera má za sebou první duel na lavice Jihlavského celku. Jak dnešní utkání a cenou výhru na půdě Mladé Boleslavi hodnotíte? Ten výsledek není nějak moc důležitý, on samozřejmě potěší. Když udržíte čisté konto a vyhrajete s prvoligovým ústem. My jsme ten zápas měli rozdělené na dvě půlky a řeknu, po hráčích jsem vyžadoval nějaké taktické pokyny, nějaké věci, které jsem chtěl od nich, aby do toho zápasu dali. Říkám, že první poločas se mi výkon mužstva líbil daleko víc. Vypracovali si šance a jenom je neproměnili, ale působili na mě lepší dojmem. Druhý poločas jsme, řeknu, ze začátku působili dojmem, že jsme soupeři umožnili šance, měli jsme v defenzivě díry a do té ofenzivy jsme byli tak nebezpeční, ale potom, řeknu, posledních 20 minut, jak jsme dali gól, tak jsme si vytvářeli šance a už jsme byli daleko lepší i na míči. Takže takové dva rozdílné poločasy s tím, že samozřejmě hráči se mi dneska ukázali daleko lepším světle, než tomu bylo v sobotu. A to je vždycky takový ten problém, že to tomu trenerovi zamotá hlavu, ale já mám z toho samozřejmě radost, že ti hráči se ukázali v dobrém světle. Víte o motání hlavy, narážíte třeba na výkon těch mladých hráčů, napadám je Smejkal, Křišťál, další hráči. Ale jo, samozřejmě tady tyhle hráči ukázali svoje přednosti. Smejkal byl dneska daleko aktivnější, daleko lepší.
Takže to i o tom, samozřejmě řeknu, o tom chápání toho mužstva, toho hráče, na tu filozofii, to, co třeba my chceme hrát, to, co po nich vyžaduju. Takže i tohle tomu možná prospělo, že jsme spolu díl a oni to pochopili. Já říkám dneska, měl každý za 45 minut ukázat svoji sílu a myslím, že ji ukázali dobrou takovou hru, ukázali Lamin s Alexem, jo, zahraniční akvizice, takže říkám, v sobotu bude další zápas. I v té únavě nám hráči působili velice dobře a s dnešním přístupem a s tím zápasem jsem maximálně spokojený. A poslední dotaz, ten kádr je zatím poměrně široký, někteří hráči mají drobné zdravotní problémy, někteří nebyli ani v nominaci, protože jste ukázal na jiné. Kdy lze očekávat nějaké první zúžení toho kádru? Po sobotním zápase si myslím, že tam se bude nějak lámat chleba, tam se bude rozhodovat, takže uvidíme. Tam prostě ten zápas, který bude absolvovat v sobotu, tak potom si k tomu nějak sedneme a budeme s toho vyhodnocovat. Děkuji a ještě jednou gratuluji.